Takže zdravíme vás na zápase mezi oceláři Třinec, domácím Třincem a Zlínem ve Werk aréně. Pro dnešní zápas opět v bráně Zlína Libor Kašík a na druhé straně Jakub Štěpánek. Zahajovací sestavy máme Honejsek, Frišara, Herman, Řezníček, Žižka. To bylo na zlínské straně a na straně Třince je to Vrána, Stránský, Ružička, Gernáta, Doudera. Hnedka na začátku je Třinec velice aktivní. Doudera se snaží dostat do útočného pásma, to se mu povedlo, ovšem byl zastaven zlínskými útočníky, Honejsek, Žižka. Už si přebírá Frišara a offside. V začátku je vidět, že Třinec rozhodně nestrádá, snaží se dostat do útočného pásma a tím to vychází. Takže na buli se staví opět Vrána a Honejsek a Zlín byl tentokrát úspěšnější. Frišara dostává se dopředu, tam byl zastavený Gernátem. Teďka souboje na obou stranách a Stránský se dostává dopředu. Tam byl blokovaný Žižkou a je to gól. Zbytečná situace, tohle si Zlín mohl pohlídat a... A Matěj Stránský dává gól v čase 2.37. Jeli jsme obral, Žižku opůk a na vzdálenější tyč pod Kašíkovu lapačku střelil první gól pro Třinec. Na ledě opět první formace obou týmů. Zlín byl opět úspěšnější na buli a tentokrát byl Frišara, který vyhodil puk a teď měl šanci. Ale hra se opět přelévá na druhou stranu. Kurovský držení v kotouče, Gernát a zblokovaná střela Žižkou. Bedřich Keller přiskočil z druhé formace na led. Okál. A na ledě je druhá formace Zlína. Okál kombinuje se Suhradou. Novotný ještě na Suhradu. Honejsek se snažil, ale byl zastavený a tohle byla dobrá šance pro zlínského útočníka Bedřicha Kellera. A to vidíte, že Zlín se snaží přistupovat hráčům co nejdřív, nedovoluje jim dost tolik šancí a taky vedou. Na ledě druhé útoky obou týmu. Marcinko na buli úspěšnější. Přihrává na Hrňu. Hrňa jenom po mantinelu vystřelil za bránu Libora Kašíka. Tam si ovšem puk už převzali hosté a Bedřich Keller se snaží dostat dopředu, kde byl zastavený Davidem Musilem. Třinec opět držení puku. Marcinko teď byl zastavený a tohle byla dobrá příležitost pro třinecké oceláře. Novotný. Novotný jako obránce zkusí vystřelit, ale zblokovaná střela rovnou dvěma třineckými obránci. A teď na druhou stranu Roudwald snažil se, ale bohužel Zlínští berani zastavili tuhle možnost pro střelu. Bylo vidět, že s tím Zlín úplně nestíhal dostřídávat a tak stihl ubránit. A Jakub Štěpánek si po dlouhé době sáhl na puk. Tady vidíme tvrdou situaci u hrazení mezi Tomášem Forstem. Michal Špaček na buli, jako třetí útok, byl méně úspěšný. Karafiát vyhrál buli a Šlahář se snaží postupně dopředu s Fromlem. Fromel se ještě snažil přihrát na Karafiáta, ale ta přihrávka se mu nepovedla úplně přesně a teď dopředu zase jde Kovařčík.
na Romana, ten už byl ve špatné pozici a tohle byla dobrá střela od Marcinka. A opět stejná situace, Zlín nebyl sformovaný před brankářem a tak Zlín přines mohl vystřelit. Takže na ledě čtvrté útoky na Bully Roman společně s Karafiátem a Zlín byl úspěšnější a hned se dostávají dopředu, máme ty situaci 3-2. Ale tohle Fromel trošičku pokazil. By mohl ještě přihrávat na druhou stranu, neudělal to, snažil se to udržet sám a teď dopředu zase pro změnu Dravecký. Kovarčík na Kundrátka, který tam byl sám a je to 2-0 pro Třinec. Zůstal tam úplně sám, nebyl pokrytý žádným hráčem ze Zlína a Třinec zvyšuje na 2-0. Tak jako předchozí situací, Zlín byl rozjetý po celé svojí třetině a stíhal dohrávat hráče. Kundrátek si chvíličku počkal a pak zavěsil na levou stranu Kašíkovy brány. Že asistoval mu Kovařčík a Dravecký, ale Zlín se nezdává, snaží se dostat dopředu. Frišarova dobrá střela, ovšem šla mimo. Honisek a tohle byla taky další dobrá střela pro Dalibora Řezníčka. Surada, Žižka, Honisek na Frišaru a tam Frišarovi to trvalo hodně dlouho, než vystřelil. Ale byl ve velice dobré šanci. To byla snad nejlepší šance první třetiny pro Zlín. A tohle bude za 2 minuty za podražení a na trestnou lavici se půjde usadit Gernát. Úplně zbytečný faul v téhle situaci, nemusel z takového proběhnout. A Martin Gernát si v čase 15.06 jde sednout na 2 minuty za podražení. Zlín tedy má první přesilovku v zápase a vůbec vidíme první přesilovku v zápase. Bedřich Keller, forst a je to gól. Je sníženo na 1-2, Pavel Kubíš stál osamocený na pravé straně. Štěpánek neměl moc možností, které by mohl udělat. A Zlín snižuje na 1-2 po relativně krátké době. Netrvalo to Zlínu moc dlouho a využívají první přesilovku v zápase. Na ledě máme první zlínský útok, Honejsek, Herman a Frišara. Na druhé straně je to druhý útok u Třince, tam je Hrňa, Marcinko a Kurovský. Takže David Musil, Kurovský kombinuje a teď dobře se snažil vystřelit Musil, ale tomu se to nepovedlo úplně. Frišara startuje dopředu, posílá podél mantinelu za Štěpánkou bránu, kde byl připravený Herman, Gazda. Honejsková střela. Štěpánek zasahuje. Teď se Třinec vyváží. Kurovský a tam byl zastavený zlínským obráncem Hermanem. Frišara. Tohle byla dobrá střela, kterou všem Štěpánek viděl moc dobře. A proto také dobře zasáhl. Ano, opravdu jednoduchá situace pro Štěpánka. Po tom, co opustil Šimon Hrubec třinecké oceláře, tak je Štěpánek jedničkou pro tenhle tým. A jedničkou vlastně už je, dá se říct, 2 roky. A máme tu trošičku jiné sestavení, kdy na ledě máme zlínský druhý útok, naopak Třinec posílá čtvrtý útok a tohle byla
Střela, kterou opět Štěpánek neměl nikterak složitou, kdy vlastně měl odkrytý výhled, viděl skvěle, takže tam nebyl žádný problém. Kurňa situace. Sakra, kdy někdo nepohnul spáčkou Himmelhergott. Ale vidíš, že Zlín se snaží se to postavit na bránu, co nejjednodušším způsobem. A určitě to musí být. Budeme doufat, že uvidíme ještě nějaký zlínský gól, ale tentokrát se dopředu snaží dostat oka. Byla tu lehká situace. 3-2. Forst se snažil vystřelit, ale bylo to lehce mimo bránu. A končí nám první třetina, ve které jsme viděli dva třinecké góly, o které se postaral Kundrátek. A jeden zlínský gól, o který se postaral Pavel Kubiš. Tady vidíme gól Matěje Stránského, který byl autorem prvního gólu. Tady vidíme situaci Ference proti Štěpánkovi. Vracíme se zpátky do Wert Areny na druhou třetinu zápasu mezi Zlínem a Třincem na Buli. První útoky. Petr Vrána vyhrál Buli. Třinec byl tím pádem úspěšnější a dopředu se snaží dostat Růžička, ale tohle bylo pro změnu zase velice zbytečné od zlínských útočníků. A na trestnou lavici si jde sednout. Tak to byl obránce, omlouvám se, byl to Tomáš Žižka. A v čase 20:27 si jde sednout na trestnou lavici za podražení. Na boli úspěšnější Třinec do údera, ale Tomáš Ford zachytil a vyhazuje až za bránu Jakuba Štěpánka. Zlín bude šetřit čas, protože určitě nemají zapotřebí, aby opět inkasovali. V minulém zápase proti Olomouci jim to vyšlo na prodloužení, tak uvidíme, jestli se předvedou i v tomhle zápase. Matěj Stránský snaží projít kolem Suhrady. A tohle byla dobrá možnost pro Stránského, ale přestřelil Kašíkovou bránu. A Zlín vyhazuje až za Štěpánkovou bránu a tam také končí jejich oslabení. Na ledě už opět Tomáš Žižka, který šel okamžitě střídat, ale tady byla zase veliká šance pro Stránského. Ale na druhou stranu už míří Bedřich Keller. Bedřich Keller ještě vybojoval puk, Tomáš Ford se snažil si ještě zlepšit pozici, ale byl zablokovaný. A na druhou stranu míří Hrňa, který se snažil se přihrát na Marcinka, tomu to nevyšlo ovšem. A na druhou stranu opět míří Bedřich Keller. To bylo zajímavé zastavení. Pokál, Forst. Ještě si vylepšoval pozici. Ovšem, třinecký David Musil mu vypíchl puk a snažil se ještě vystřelit a tomu to pro změnu zase pokazil Tomáš Forst. A bude se znova vylučovat. A opět na třinecké straně. Na trestnou lavici si půjde sednout za podražení Kurovský. Ale přesto, co jsme mohli vidět, že Zlín se snažil opravit své chyby z předchozí třetiny a tentokrát mu to vyšlo a gól neinkasoval. Takže Zlín opět 5-4. Doudera i hned vyhazuje za Kašíkovou bránu, kde si ho přebírá Suhrada. A Zlín se určitě bude snažit vyrovnat téhle přesilovce, Honejsek. Okál má dobrou pozici, Frišara minul prázdnou bránu. Tohle byla veliká šance pro Zlín. A je opravdu škoda, že se netrefil. Žižka. Frišara měl teďka největší možnost ve druhé třetině, kdy minul prakticky prázdnou bránu Jakuba Štěpánka. Zas na jednu stranu musíme ale říct, že
pádl z ostrého úhlu a teďka byl zase v dobré pozici. Zlínský útočník Forst, Suhrada. Ta se snaží dostat dopředu. Stránský a dobrá střela zlínského Tomáše Forsta, který velice dobře teďka odehrává tuhle přesilovku. Ondráček. Ondráček po levé straně. Snaží se a dobrá střela od Honejska, ale Štěpánek viděl dobře a zastavil tuhle střelu Antonína Honejska. Zlín pokračuje hrát tlaku na třineckou branku, ale většina šancí je těsně před brankářem Štěpánkem, kdy na střeli vidí, takže jednoduchá práce. Tady jsme viděli v tomhle záběru, jak Frišara minul odkrytou bránu, což byla veliká škoda pro Zlín. Sedláček teďka tvrdě zastavil třineckého útočníka a Žižka míří dopředu. Vidíme, co vymyslí. Tak zadovkou nakonec, ale tam vůbec nikdo nebyl. Zdá se, že všichni zlínští šli střídat. A nebyl kdo by ten puk ještě v útočném pásmu udržel. Hrňa teďka dobře vystřelil a odražený kotouč se dostal ke Špačkovi, který zvyšuje na 3-1. Rychlá kombinace po přechodu do útočné třetiny a potom už jenom střela do prázdné brány. Kašíkovi se odrazil ten puk od betonu a Špaček si ho velice rychle našel. Tady vidíme v situaci, kdy si obhodil Kašíka a zvyšuje na 3-1. Tohle Zlín velice musí mrzet, protože to byla jednoduchá střela, kdy to bylo 3-3 ještě k tomu. Tohle může být rozhodující gól. Gazda v souboji uhrazení vyhrál nakonec a Ferenc na Šláře, kterému ale vypíchl puk třinecký obránce, Špaček, Kovarčík. Trošku vyšší přihrávkou na Rodewalda a Rodewald se teďka snažil chlum před Liborem Kašíkem, ale ten ustál ten souboj a raději přerušil hru. Na ledě máme první útočnou pětici Zlína a třetí útočnou pětici Třince. Adámek teďka byl tvrdě zastavený Frišarou. Kovarčík, Špaček musel si ještě vylepšoval pozici, ale překombinoval a Herman vypíchl puk a teď Matyáš Hammerlík se dostává situace 2-1, Honejsek a přestřelil bránu Frišara. A teď taky v dobré pozici, ale nevystřelil. Asi se snažil ještě, že někomu přihraje. Frišara v dobré pozici, nevystřelil. Herman tlačí na situaci urazení. Rodewald musil na Romana a ten byl. Roman byl teď tvrdě zastavený Matyášem Hammerlíkem a teď zase na druhé straně pro změnu. Rodewald zastavil Hammerlíka a tohle byla dobrá šance, Kašík nemá puk pod kontrolou, až teďka ho má pod betony, ale tohle byla zajímavá šance ze strany Zlína, ze strany Třince, ale Kašík dobře zastavil šanci, i když ze začátku asi nevěděl, kde se puk nachází. I Matyáš Hamlík se těžce zvedal po střetu s Rodewaldem. Co jsme mohli vidět, tlak Zlína v útočné třetině, kdy poslal pár střel na branku. Třinec je dneska brilantní na rozehrávky, na vhazování. 13 vyhraných vhazování oproti 6 zlínským. Ale Zlín má zase, pravda, do počtu více střel. Suhrada. A teďka byl v dobré šanci. Hráč s číslem 22, což byl Ondráček, ale byl zastavený jedním z třineckých obránců. Nejspíš to byl Adámek. Teď Sedláček zase snažil vylepšit si pozici, Gernát zastavil a Hrňa šetří čas, protože už bývá pouhý 10 vteřin do konce druhé třetiny. Žižka ještě v souboji za bránou, ale možná Kurovský se snažil ještě vystřelit, ale byl zblokovaný Suhradou a
Ve středním pásmu končí druhá třetina, která byla vesměs lepší pro Třinec, kdy vstřelil jeden gól a do kabin odchází s dvoubrankovým náskokem na Zlín. Tady jsme opět viděli situaci, kdy Frišara promáchl prázdnou bránu a teďka gól Michála Špačka. Vítáme vás opět ve Wert aréně na poslední třetinu zápase mezi domácím Třincem a hostujícím Zlínem. Na boli opět první sestavy a opět Vrána lepší na vhazování. Frišara se teď snažil dostat dopředu, ale hned ze začátku tu máme další zbytečný faul ze strany Třince a na trestnou lavici si jde sednout Michal Doudera za a opět za podražení. To už je druhý úplně zbytečný faul od Třince v tomhle zápase. A Zlín tak dostane už třetí možnost zahrát si 5-4 a tohle byl hezký atak od zlínského hráče s číslem 55, což byl Dalibor Řezniček. Marcinko, Forst, ale teď jakoby Zlín zaspal a Třinec se snaží dostávat dopředu i přesto, že hraje ve čtyřech. Kubíš, Keller ještě vylepšuje pozici, trefil jenom Jaroměře. Keller se snaží dostávat dopředu, jde proti němu, tvrdě proti němu šel Gernát. A opět vyhazují dozadu, kde si puk převzal Libor Kašík a přihrál na Suhradu. Forst a Třinec hraje v pěti. Takže ani tuhle přesilovku Zlín nevyužil. Druhá nevyužitá přesilovka pro Zlín. Držení kotouče Růžička, Adámek. Doudera jde, dá se říct sám. Růžička minul Kašíkovou bránu ve velké šanci. A teď další velké šanci Vrána, trefil tyč. Tak teď pro změnu zase Zlínu pomohla tyčka. Keller. Situace 3-2. Forst. A skvělý Štěpánkův zákrok proti Tomáši Forstovi. Zlín znova opakuje chyby z první třetiny, kterých se ve druhé dokázal vyvarovat. Tady jsme viděli tyčku po střele Petra Vrány. Na ledě opět první útoky a opět byl úspěšnější Třinec, ale hnedka vypálil Daniel Gazda, kdy Růžička ztratil puk a Gazda neváhal, hned střílel, ale Štěpánek dobře zasáhl. Na vůli opět Honejsek s Petrem Vránou a úspěšnější opět Petr Vrána. Honejskovi se dneska nedaří získat puk z hazování, což v minulém zápase pro něj nebyl problém. A teď Vrána minul bránu. Herman, opět situace 3-2. Herman ještě podržel, Gazda bude střílet. Trefil jenom Hermana. Frišara. Herman, Gazda opět střílí a Štěpánek pustil ještě rychle puk. David Musil, Růžička a no, tohle bylo na hraně. Tohle bylo na hraně od zlínského útočníka Frišary. A Špaček teďka dobře vystřelil a Libor Kašík drží. Jaký máš názor na to, co se stalo tam uhrazení na třinecké straně? Zrovna v tenhle případě, kdy Honejsek nějak faulem nefaulem zastavil. Že do toho tvrdě tělem, takže já bych řekl, že bylo to v pravidlech. Ale tentokrát výjimečně Zlín vyhrál Bully. Gazda opět hned přihrával dopředu. Je tam Zdeněk Kokál. Gazda bude střílet znova a Štěpánek drží. Gazda v posledních minutách předvedl pár pěkných střel na branku, ale vždy měl Štěpánek odkrytý výhled, takže to pro něj nebylo nic složitého. Chytal všechny tyto střely.
Gazda, Novotný. Gazda opět střílí a tentokrát Štěpánek to neměl tak jisté. Špaček, Kovařčík, Loudera, Novotný. Karafiát teď byl velice tvrdě zastavený Špačkem u hrazení a Špaček hnedka toho využívá. Bude ještě přihrával, ale tam už nestihl zpracovat. Třinecký útočník a Kubiš teďka šel chvíli sám, Karafiát a teď Novotný byl ve velice dobré šanci. Gernát stává dopředu. Gernát ještě držení kotouče bude střílet, zasáhl jenom Karafiáta. Souboj o kotouč, ale vyhrál Zlín a Kubiš se dostává dopředu, Novotný. Novotného vypíchnutá střela od Doudery. Dravecký se dlouho hraje bez přerušení. Dvě a posledních 6 minut do konce třetí třetiny. A Zlín prohrává na rozdíl 2 gólů. Doudera dlouhou přihrávkou na Draveckého, ten jde sám a byl zastavený Novotným. Okál. Okál ještě prodlužuje. Forst. Okál a teď byl v dobré šanci. Všem už byl z ostrého úhlu, Žižka bude pálit, minul bránu. Suhrada, Forst a tvrdá střela. Zdeňka Okála. Ovšem Štěpánek se rychle přemístil na správné místo. Marcinko teďka byl zastavený pro změnu Suhradou. A Suhrada míří podél mantinelu. Do třineckého obraného pásma Okál, Forst, Keller. Ale špatná rozehrávka a Marcinko teď míří dopředu sám. Uvidíme, jestli vystřelí nebo zkusí přihrát. Marcinko, Kundrátek minul bránu ve velké šanci. Růžička, Marcinko. Kundrátek kombinuje s Růžičkou, Marcinko a zastavená střela Ferencem a Zlín odvolává Libora Kašíka. Zlín to zkusí v šesti. Takže Antonín Honejsek vystřelil, ale tam ještě stihl zastavit Jakub Štěpánek, Okál, Frišara, Honejsek. Okál ještě bojuje s Gernátem o kotouč, Frišara uhrazení a Růžička vyhrává souboj a Marcinko se dostává dopředu. Marcinko neměl moc kam vystřelit a Ferenc toho využil a radši podrží kotouč, Růžička. Tak tohle byla dobrá možnost, ale Rodwald netrefil prázdnou bránu a Zlín bude hrát posledních 23 vteřin ve čtyřech. Tady už můžeme konstatovat, že je asi dobojováno a situace pro Zlín už není nikterak příznivá. A Zlín vyhrál Bully a dopředu se dostává Tomáš Forst a Zlín opět odvolává Libora Kašíka, zkusí to 5-5. Růžička teď sebral kotouč, Kubiš se ještě snažil ho odebrat, ale Růžička přihrává na stránské a tohle už vypadá dobře a je to 4-1. Střela do prázdné brány. Žádný problém ze strany Zlína bohužel nenastal a Gazda už nestihl dojet Stránského Matěje, který už bohužel pro Zlín mířil na prázdnou bránu. A můžeme vidět celý zápas, že Zlín se střelecky trápí. Měl hodně příležitosti, ale žádná bohužel do brány nespadla. Třinec si akorát vyhrál v hazování a zápas končí lépe pro Třinec, který vyhrává tenhle zápas 4-1. Můžeme říct, že Zlín měl střelecky o hodně navrch, bohužel nepadalo to tam, Jakub Štěpánek velice dobře kryl střely. Jediný zlínský gól zařídil Pavel Kubiš.
My se s vámi pro dnešek loučíme a na dalším zápase, který bude mezi Zlínem a Mladou Boleslaví, nashledanou. Nashledanou. Dopadku z vás ucení, pát nám stíny, už se blíží k